Katka. Babka je. Tak, ahoj kluci. Čau, čau. Ahoj. Vítáme vás do Brna u nás v kabinetu Moons. No, my se sem rádi vracíme. A tak se vám trochu představte. Tak Honzíku, představ se. No. No, já jsem Honza, říkám si Rafael Kosmos a jsem tady s Láďou vlastně dvojka, která se říká Endless Illusion. Mm-hmm. A vy jste jenom čistě duo nebo Endless Illusion, do toho spadá víc lidí? My jsme jakoby duo, no, vlastně, ale kolem toho namotaných víc lidí, kteří nějakým způsobem pomáhají s nějakýma prácema, ať už grafickýma nebo organizačníma. Mm-hmm. Ale jako čistě takhle jsme jako vlastně duo. Ja. To mě vlastně přivádí k tomu, jak vlastně to celý začalo, že jste měli ten blog, na který bylo namotaných hrozně moc. No, hrozně moc ne. Byly tam prostě i grafici a tak dále. A na co se to vlastně zaměřoval ten blog? No jak tak nefunguje, no právě, protože už na ně není čas, ale to trošku škoda, protože mi to docela bavilo. Ale tak jako zešlo to nějak přirozeně úplně z toho prostředí, kterého jsme tak nějak zešli, což je takový spíš jako umělecký svět, výtvarný, a na který se, že když se v tom člověk pohybuje, tak samozřejmě získává kontakty, takže jsme jako měli kámoši, který vyhledávali různé informace na netu a dávali jsme to také dohromady jako na blog a posílali ven. A dospělo to až do fáze, kdy se to předávalo na Big Boss třeba web, jakoby od Vladimíra, a že ty články byly třeba zajímavý, takže on je pak ještě jako přepastovával na Big Boss a nějak to docela fungovalo, fungovalo to třeba asi rok maximálně takhle. A pak se to jako přetransformovalo už čistě do té hudební stránky a teď už je to, vlastně teď už to není, teď už je to jenom hudba, no. Ale v podstatě ještě dala spolupráce ten grafikama. Jo, jasně, to určitě, jakoby to, ty kontakty tam furt jsou, ale už není čas prostě jakoby to udržovat nějak pro video. To takhle udržovat právě, no. Jasně. No, že mě prostě, já jsem třeba jakoby docela dlouhou dobu mě bavilo hrabat se v historii. Hmm. Ať už jakoby hudební, nebo nějaký jako výtvarný. A vždycky jsem narazil prostě na nějaký hrozně zajímavý obsah, který třeba jako většina lidí kolem mě vůbec neznala, nebo už o tom neslyšela. Měl jsem hroznou potřebu jako se jako podělit prostě o to. A jakoby to odkazuje to hodně na 70. leta, jako futurismus a tady ty záležitosti. Ale prostě teď už nemám čas v tom trávit tolik času, no. Takže už to prostě nejde. Jo, takže už jenom prostě ono prakticky, ono to vlastně prakticky navazuje hlavně na grafity, protože my vlastně všichni tak nějak, co máme co dočiní s Endless Illusion, máme vlastně kořeny v graffiti. Kořeny v graffiti. My jsme se s Láďou seznámili taky přes graffiti. Honza Horčík přesně, který nám dělá grafiku. Grafiku, tak taky sešli. To jsou prostě taky lidi, kteří se motají okolo graffiti, takže jsme vlastně sdíleli jak nějaký obrázky, tak nějakou architekturu a vlastně celý to. Tak ono tak to jakoby s tím jde v ruku. Se vším souvisí, no, právě. Design prostě. Ať se to nezdá, že jako writeři můžou být třeba dost primitivní lidi, tak prostě značná část z nich je jakoby docela jako zajímavě smýšlející a říkám, ať se to nezná nebo ne, tak jako přemýšlejí o architektuře a i přemýšlejí o budovách třeba, na kterých dělají. A to, pak to v člověku vytváří prostě takovou nějakou potřebu jako i o tom městě, jakoby o celku, o urbanistice a o designu celkově, tak jako s nima kde prostě. No a ty když se zamyslíte, tak jakože vlastně kam jste se všichni posunuli, tak jenom vy dva se skončili u hudby, nebo další lidi taky? Jo, asi jenom vy dva jsme skončili u hudby, no. Žeš tak jako webu. A protože jakoby třeba většina lidí, co, jakoby, co znám, co vzešla z graffiti scény, tak šla na vysokou školu uměleckou průmyslovou, takže dneska se věnují buď jakoby grafickému designu, nebo typografii, nebo já nevím, soše, multimédia a tyhle věci. Ale my jsme takový úplně jako nestudenti oba, takže jsme šli spíš tou cestou jako vydobít si něco jiného svého, co nás baví a hudba tak nějak byla s tím spojená vždycky, že jo. Jsme jako hlavně vlastně v pubertě jsme oba jezdili na stejný typy akcí, takže si vlastně tak nějak jako asi v tomhle rozumíme docela. A co to bylo za typy akcí? My jsme vlastně vyrostli na Freetech, no. My jsme jezdili na Czech Techy, na takovýhle party, no. Je takhle. 2001, 2002, 2002, no. Já jsem tam teda ještě potom vlastně díl nešla, že ještě. Já jsem s tím přestal dřív. Ale my jsme to zvedlo dřív. Na ilegálních Majdanech, no. Jo. To je ilegální. Tak
nějak nás ty pravidla si jako nebaví, prostě no, že člověk musí pořád něco porušovat. Jako asi proto máte i vlastní label, protože věc. Právě, přesně, nevím, přesně nechceme být jako pod někým nebo takhle, no, že chceme být svobodný prostě. Jo, jo. No a mám pak takovou jako větu jako no bosses, no bullshit, teda mě baví, protože vyjadřuje prostě tak nějak jako tenhle ten princip. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Too much in the house. Pojď nám něco říct, Tomíku, ale... Kurec, vole. Ty jsi připravil dneska to tvoje liveko. No, takže takhle, no. No a dneska co pro nás chcete? Co chystáme? Respektive co prostě jakože hrajete nejradši v poslední době? Hrajete svoje věci nebo nějaké? To je hrozně, jako to je hrozně jako... To je hrozně... No, záleží vlastně na... Na náladě, jako já fakt jako rád hraju cokoliv a mám to jako vždycky, mám období, no, mám chvíli hraju house, jako hraju techno, prostě podle toho jako mám prostě náladu, co poslední dobu jako vychází a tak dále. Mám rád jako samozřejmě čemukoliv, takže na co mám náladu, jako to pouštím. Ale myslím, že dneska budem spíš jako hrát víc asi nějaký deepovější věci, možná víc do techna, protože Filip, který vlastně Filip Šiar, který nás pozval, říkal, jestli bychom mohli zahrát něco jako víc technoidního, tak předpokládám, ale samozřejmě nikdy nevíš, jako jak to dopadne, když tam na té stage stojíš, jak to, jak to vidíš, přesně tak, jako podle nálady, podle lidí. Já třeba myslím, že nás jako úplně nejlíp definuje takový jako přístup bavit se, že jako mě nebaví moc jako nějaký jako takový ten profesorský způsob jako přistupování k hudbě, že spíš jako mě baví se tím nějakým jako způsobem bavit a třeba až jako trochu zacházet do nějakých jako extrémů nebo nějakých bizarností, jako ze kterých, na kterýma třeba lidi ohrnují nos, ale mě baví jako se bavit tím, jak je to prostě třeba až debilní. No, takže jako, jako celkově mě vlastně baví takový jako debilní přístup myšlení. Vlastně. Tak to mám rád, jako by takový blbec občas. Jako. Ale jako, máme samozřejmě rádi synťáky analogový. To je takový jakoby element, který si myslím, že line všema těma subžánrama, který jako vyhledáváme, tak vždycky tam je jakoby silná tady ta linka toho analogu synthového. No. Jak říká Delta Function, je to serious fun. Je to fun, jako v první řadě by to mělo být fun, jo. Když to někdo bude moc vážně, tak si myslím, že to je na škodu, no. Že trošku musel to brát nadsázku. Takže neplánujete žádnou kariéru z toho vyloženě? Ale kariéru, tak jako, jako kariéra, nevím, no. Jako to je těžké, jestli někdo v České republice jako může říct, že udělal jakoby hudební kariéru, nevím, no. Jako, to jako my chceme dělat prostě to, co nás baví nějakým způsobem, no, jako co nás naplňuje. V Čechách, jako Mackie Martin nebo jako takový. To bych tady jasně nerozebíral. Prostě chceme dělat to, co nás baví. No. Baví nás dělat rádio, baví nás prostě dělat party, vydávat desky a takové věci, takže to děláme prostě, jde co. Nás vlastně baví všechno, co kolem toho je, jo? Že přesně jako dělat label, dělat rádio, prostě jako hrát. Jo, že to je tak jako pestrý, prostě, že těch činností v tom je tolik a jako vlastně proč se omezovat jenom na nějakou tu věc, jako když se to dá dělat vlastně celý a trošku, jak to samozřejmě ten label, to je víc takový jako podnikání, pak hraní je víc jako taková jako vlastně zábava. Největší zábava je vlastně rádio asi, no, tam si jako fakt můžeš dělat, co chceš a můžeš vlastně tam jako pustit tu úzdu trošku víc. No. A tam pouštíte jako jenom svoje věci, respektive svoje výběry, nebo tam máte i hosty? Ne, my jsme začali dělat vlastně minulý rok v dubnu, jsme začali dělat na holandském internetovém rádiu Intergalactic FM. Mm-hmm. Vlastně každý úterý, teď už to je každý druhý úterý, protože jsme to vlastně nebyli schopni dělat na 100%, tak jak jsme chtěli každý týden, tak to teď děláme každý vlastně dva týdny. Mm-hmm. A ten kanál sám o sobě Murder Capital je spíš jako elektro, new wave a tak dále, ale my jako fakt pouštíme všechno, co nás baví. My jsme schopni pouštět jako úplně offbeatové věci od ambientu přes krautrock, nějaký giallo až do úplného techna, jako cokoliv prostě, co je dobrý. Jako. A spíš se hrabem v nějakých novinkách a zároveň jako to doplňujeme nějakýma starýma jako věcma, library music, 80. 90. To je super, že jako ty lidi, co to rádio vedou, tak ty jsou taky takový jako don't give a fuck, že prostě je to úplně jako jedno, dají ti prostě prostor a jako udělej si s ním jako co chceš, jako to je tvoje věc. Když samozřejmě máš nějakou jejich důvěru v tu věc, což asi teda oni jako nějakým způsobem nabili u nás, takže se tam vlastně pouštíme to, co chcem, no. I když to třeba ne, tak úplně jako spadá do toho kanálu, na kterým to jede, ale zatím nikdo nic neříkal, tak je to v půlbě. No jak se k tomu přišli vlastně?
Úplně srandovně, my jsme vlastně začali dělat nejdřív rádio na kanálu Rádio 23, což je internetový rádio, který je v Krosu. Který vlastně nám i hlavně hrozně pomohlo, protože nám dali prostor vlastně tam dělat něco. A my jsme tam dělali dvouhodinový pořady nějaký. A udělali jsme asi dva nebo tři. A dali jsme to na SoundCloud a vlastně, když jsem koukal na ty statistiky, tak jsme měli poslechovost třeba jako 20 lidí z Čech a 200 lidí z Evropy. Tak jsem prostě, nebo takhle jako ze zahraničí, tak jsem jednoho dne jako přišel na rádio a říkal, pojď uděláme to anglicky. A nějak jsme se jako dohodli, že to vlastně začneme dělat anglicky, udělali jsme asi dva díly. A pak jsme tady dělali Marsmana vlastně v Neustadtu a ten mi říkal, prostě pošlete IF-ovi demo, což IF je prostě boss Intergalaktiku a prostě on je jako fakt otevřený a myslím, že jako vám tam klidně dá show. Jsem mu asi týden na to napsal, poslal jsem mu demo právě v té angličtině, co jsme jako dělali týden předtím a on mi jenom napsal, OK, jako pojďte to udělat, ale budete to dělat prostě jako pravidelně týdně. Tak my samozřejmě jako že OK, začali jsme to dělat pravidelně, teď to teda děláme jakoby každý dva týdny, ale tak je to vlastně vzniklo úplně, jako jsme normálně napsali e-mail, že to chceme dělat a on nám ten prostor dal, což je super. A hráváte nějak i v zahraničí? Vzhledem k tomu, že jste říkali, že poslouchala jste měli jako spíš... Jo, teď jsme to bylo na konci ledna, jsme byli na takový minitour vlastně v Holandsku a v Belgii. Minulý rok jsme hráli vlastně taky v Belgii. Jako zatím nic extra, no. pár mejdanů venku bylo, ale jako... A rozhodně jakoby těm zaměřením, který to nějakým způsobem tlačíme, co reprezentujeme, tak přirozeně inklinujeme i jakoby k tomu Holandsku, k tomu, co se tam jako předvádí právě k tomuhle rádiu, protože oni mají podobný způsob myšlení a nějak se to jako přirozeně samovolně propojuje, no. Že jakoby získáváme kontakty na ty lidi, oni jako začínají chápat, že vlastně to máme dost podobně ozený, i když jsme z úplně jako jiný země a pro ně je to možná se o to víc jakoby exotický, protože jako z Čech neznají nikoho de facto jakoby v tomhle ranku. To je fakt. My jsme vlastně posílali desky vlastně do toho Holandska a tam to bylo z těch lidí cítit, že jako něco přišlo z Čech, wow, jakože pro ně to je celkem jako exotika. No a ještě bych se ráda zeptala, vy pořádáte trošku pravidelně akce, moc jich teda to není vlastně, a proč jich je tak málo? Protože si myslíme asi... Já nevím, no, že jako si dělat takovou... Nechce se vám mít takovou zodpovědnost? Jako je, samozřejmě pro mě třeba osobně, pokud bych to mohl říct za sebe, tak pro mě je to trochu jako až stres, jo? Že mě třeba jako, já jako mě nebaví, nikdy mě nebavilo přesvědčovat lidi o něčem. A nejsem prostě typ člověka, který by rád někoho jako někam nutil, nebo jako přesvědčoval o tom, že je něco dobrý prostě. Pokud ten člověk prostě to jakoby nezná, nebo o tom nic neví, tak mě jako nebaví ho to jakoby učit, jo? Prostě buď je to zajímá, nebo ne prostě, jako když tam nechceš jít, tak tam nechoď prostě, to je fuk. A prostě jako každá ta party je samozřejmě náročná v tomto městě, přijdou lidi a jestli se to zaplatí a podobně a ty možnosti jsou dost omezený, a tak jako jsme si přirozeně řekli, že nevím, že třeba jako jednou za půl roku prostě to bude tak maximum, co chceme vydělat. No. Jako co se týče těch větších akcí a zároveň akcí. Vlastně jsme se i bavili o tom, že jako dělat akci každý 14 dní nebo každý měsíc prostě je kontraproduktivní, že takhle jako, když tu akci děláme prostě jednou za půl roku, jednou za 4 měsíce třeba, tak jsme schopni se na ní víc soustředit a víc ji připravit a je to pro nás lepší, než aby jsme dělali prostě každý 14 dní něco v Krosu prostě a jenom to chrlili prostě a... Asi se povídat, ale jako nebejt Krosu, tak jsme těch akcí jako neudělali skoro žádný. Jasně, Kros je pro nás jakoby zásadní v tom, že nám pomohl udělat nějaký akce s větším rozpočtem. Za to rozhodně jako dík. Jako chystají se nějaké věci, určitě budou, ale říkám, no, jsme prostě tak to máme, že to nechcem dělat jakoby každý měsíc. Tak to je prostě jako v té Praze, prostě když přijdeš za někým a jako když komukoliv předhodíš v jakýmkoliv jako klubu prostě jména, které pro nás jsou zásadní, tak pro ně jsou úplně jako o ničem. Jo? Že jako nikdo to nezná, prostě nevěří tomu a jako mě prostě nebaví jako někomu dokazovat, že prostě je to dobrý. A i když bych to tomu člověku dokázal, tak stejně pak je tady prostě ta obec, která radši půjde prostě na nějaký prostě jako UK base prostě nebo na něco takového, než prostě na nějaké jako rovné věci, které by se mi třeba přinesly. Tak a jako takhle jako by
já si myslím, že ta situace, jaká momentálně tady je, ani nám nedává prostor, aby jsme dělali častěji akce. No, jasně, no, zatím vlastně tady jako dost převládá to muzika toho tvrdšího ranku, jako, že ty lidi prostě... A ne třeba tvrdšího, i třeba měkčího, ale úplně z jiného jako šálku prostě, no. No. Takže jako takhle to prostě přirozeně nějak je, no, asi nevím. Jednou za půl roku bylo ideální, jako, nějaký promo člověk stihne udělat, nějaký plakáty a... Ale jako zatím to, co jsme dělali, vlastně nedopadlo úplně blbě, většinou. Že tam jako nějaký lidi byli a se tak jako zaplatilo. Jako nemůžu říct, že bychom úplně extra jako třeba něčem prodělali. To je to zní, jak bychom dělali. Business těžký. Co tak? Vlastně nevím úplně, ale jako v pohodě vyslá. No a když se bavíme o nějakým promu, tak můžeme tady vlastně zmínit, že vydáváte zrovna vinyl? Je to tak, náš první vinyl na našem NDSu Živo Records. Můžeme vlastně ukázat, že? Je krásný. Release day 33. Je to celý ručně dělaný. Kromě toho vinylu samotného. Kromě toho vinylu. Ten jsem doma jako nejel třeba na nějakým... Jako... Pěkně s razítkem. Je tam i download kód na digitál, což tě nebudu dávat moc dlouho zabírat, aby se to tam hned too much nepodíval na YouTube a nestáhl si to. Ne, je to náš první vinyl, udělali jsme předtím nějaké digitální release, udělali jsme jedno CDčko, který schrnovalo tak nějak jakoby trošku českou scénu a pár men z zahraničí, ale pořád jsme samozřejmě věděli, že jako já nemám nic proti jakoby digitálním labelům, ale sám osobně cítím, že je to pro mě takový moc jako easy, že to mě to nenaplňuje, prostě pořád mi chybí jakoby nějak ta věc a tohle, když jako držím v ruce nebo když to vidím, tak je to přesně to, co jako bych chtěl dělat. Jo, jako nevím, jestli to samozřejmě prodá snad, jo, ale dali jsme dohromady nějak jako peníze a zrealizovali jsme to, což je super. No. Trvalo to asi 100 let teda, ale dali jsme to. Dali jsme bohužel jako docela málo kusů a už teď je jasný, že se nezaplatí ani výroba, ale jako, bylo to fajn. Pro mě dost důležitá a vlastně zásadní věc, co se odehrála v posledních dnech, je to, že jsme sehnali skvělou distribuci. Vlastně člověk, který nám dělal podcast Dedupe, myslím, že to je podcast číslo 11. Tak ten má výborný label v Rotterdamu a vlastně začal dělat distribuci teď asi pro 15 nebo 16 labelů a díky němu vlastně my jsme schopni to teď dostat vlastně do shopů, který jsou výborný, jako Clone Records, Rush Hour, Red Eye v Londýně a tak dále. Takže což navazuje zase na to, jakoby, na to přirozené seznamování se s těma lidma, kteří jsou jako podobně smýšlející, tak tady prostě zase nějak, jako nějakým způsobem úplně on zase prostě seznámil s člověkem, který vlastně pro nás je teď úplně zásadní a je jakoby hrozně v pohodě, hrozně otevřený tomu a během třeba 24 hodin ta deska byla navozená jakoby na všech zásadních jakoby shopech, který znám, ať je to Clone, Red Eye, Juno, tak jako stačilo fakt taková ta chvilka na to, aby to na těch shopech bylo a je to pro nás opravdu jako fakt krok dopředu, jo? Že vůbec jako takový člověk o to má zájem a díky tomu člověku nejspíš zrealizujeme i další vinily. No, takže jako určitě chystáme i další věci, no a to je prostě všechno ještě budoucnu. Teď je tady tenhle, je to asi by se slušelo říct, že to je francouzský producent Ideomatic z Paříže, ale teď žije myslím úplně kde jinde. Jo, že je nějaký... Asi že je Priminy, říkal ve Francii. No, něco to. Ale z Paříže. A udělal takové jako taneční horror disco, tomu říkám. Takým pracovním názvem. A to vlastně ani nebylo smýšlený jako na ten první vinyl, ne? Nebylo, no. Nám vlastně poslal tracky a my jsme to párkrát někde pustili a lidi začali jako chodit a ptá se na to, co to je. A prostě tak nějak jim to utkvilo v paměti a pak jsme si vlastně řekli, že to je dobrý. A tak nějak to úplně vzniklo. Je třeba zajímavý, že jakoby ty tracky se objevily v různých mixech, i třeba jakoby v zahraničních a všimli jsme si toho, že jako většinou spousta komentářů je na tom tracku jakoby z toho mixu z téhle desky. Takže jakoby to asi jako nějakým způsobem funguje, což i samozřejmě pro člověka, když dělá desku, tak ho samozřejmě zajímá nějakým způsobem prodejní potenciál. A tady to vypadalo, že by se to mohlo prodat, takže jsme to takhle udělali. No. Jako já bych si třeba rád udělal svoji desku, ale nemyslím si, že jsem v pozici, abych si tu desku vlastně mohl dovolit.
Jasně. Takže si radši prostě počkám pár let, třeba když bude jako lepší doba, protože kdybych ji udělal teď, tak jako s takhle neznámým jménem, nebo ne, jako nemusím moc představit prostě. Všechno má svůj čas prostě, no. Tak. Právě, no. Ale na druhou stranu Edomatic taky není jakoby známý jméno, proto jsme tam přivzali ještě na remix Kid Machina, což je člověk z Manchesteru, který právě už má za sebou minimálně 6 minut a docela jako vyhledávaný jméno, takže... Ten člověk má hlavně skvělý zvuk. Má dobrý zvuk, jako disco, taky post-disco, něco i to, ale je dobrý, no. Takže se to spojilo a právě oni dva se k sobě hrozně hodí, že mají podobný pohled. Jsou hodně podobný, no, proto jsme ho asi oslovili. No a mohli byste nám ještě na závěr doporučit nějaký oblíbený label, který teďka hodně poslouchá? Těch je hrozně moc. Sledujete, tak? Opal Tapes, třeba bych mohl říct. OK. Krmelec, že jo, to ne? A kdo poručuje Krmelec? Tak jo, no. Jo, je to jako je těch nových labelů jako hrozně moc, třeba Nose z Řecka, tam, nebo Lower Parts, jakoby takový řecký label, dělají dobré věci. Teď Electronic Emergency z Holandska mě docela baví. Mě to baví strašně Pink moc, Man, se nechci. Charlo a... Jo, jakoby takový ty novější labely, no. Na to dostanu musím říct, že třeba Kreme, který se mě hrozně rád, tak poslední dobu mě vůbec neoslovuje, šlo někam jinam. Ale tak vyvíjí se to, no. Člověk vždycky nachází něco nového. Ale Opal Tapes, Maďaris. Mám to rád. No, to mám hrozně moc, tak já to asi jmenovat nebudu. Dobrá. Ale rozhodně čeknete třeba MOS, protože MOS, něco rozhodně chystáme ještě tenhle rok s těma klukama, nechci předbíhat, ale jestli neznáte MOS, tak se podívejte na MOS, ROD a tak dále. ROD, G-String, Špaventy, kluci z Holandska. Jako, okay. vůbec jako export holandský prostě je pro nás zásadní ve všech směrech. Okay. Tak já moc děkuji za rozhovor, doufám, že se vám všechno prodá a uvidíte se. Jo, doufáme. Díky moc.